asi všichni víte, 28.10. zemřel v 54 letech Matthew Perry, což je herec, který se proslavil rolí Chandlera z Přátel. Jeho smrt je ale hodně podivná, ať už teda ten způsob, kterým se stala, anebo i to, co pár dní před ní předával na Instagram. Matthew Perry se narodil v roce 1969 do poměrně bohaté rodiny. Měla i hodně kontaktů, takže třeba on chodil do školy s momentálním premiérem Kanady, Justinem Trudeauem. Jeho máma byla teda novinářka, která právě měla dost kontaktů s politikama a jeho otec byl model a herec. Dlouhodobu se ve svém dětství chtěl stát profesionálním tenistou a byl v tom fakt sakra dobrý. Když mu bylo 13, tak se umístil na druhém místě v jeho věkové kategorii v celé Kanadě. Potom, když mu bylo 15, tak se rozhodl, že se přestěhuje do LA. Myslím, že tam měl v tu dobu otce, ale zároveň se v tu dobu chtěl stát hercem. Jeho otec, jelikož byl herec, tak věděl, jak těžký je se prosadit a tak mu to nejdřív moc neschvaloval a nedoporučoval, ale nakonec se samozřejmě hercem doopravdy stal. Začínal spíš ale jako improvizátor, věnoval se improvizované komedii, ale z toho se původně dostal do televizních shows a nakonec ve 24 letech získal roli Chandlera Binga ve Friends, v Přátelích, což je podle mě úplně nejznámější sitcom lomeno seriál všech dob. Možná se k tomu tak trochu blížej seriály jako Stranger Things, ale podle mě Friends stejně vidělo nejvíc lidí, protože to podle mě vidíte jako i když ani nechcete. To prostě vždycky někdo někde pustí. A je to takový ten úplně perfektní, pohodový seriál do pozadí. To, že se dostal do Friends, mu samozřejmě hodně pomohlo v kariéře. Je to doteď jeho největší show, na který kdy byl, ale zároveň mu to hodně ublížilo. Protože s tím přišlo strašně moc rychlý slávy, strašně moc peněz a i přesto, že ty dvě věci jsou jako takový super, když přijdou strašně rychle, většinou to těm lidem hrozně ublíží. A on nebyl výjimkou. K tomu se dostaneme za malou vteřinu, jenom vás asi teda zajímá, kolik si v těch Přátelích vydělával, když to je tak moc. Na jeho vrcholu si vydělával 1 000 000 dolarů, neboli asi 22 českých korun, teda milionů korun, ne 22 korun, neboli asi 22 milionů korun za jednu natočenou epizodu. A všichni víme, že Friends epizod je fakt strašně moc, takže si vydělal stovky milionů jenom z Friends. Oni se totiž všichni ty hlavní herci sešli a dohodli se, že budou společně bojovat za vyšší honorář a hlavně šlo o to, aby všichni měli úplně stejný honorář, protože klasicky, když máte jakoukoliv jinou show, tak ten známější nebo populárnější herec bude mít vždycky víc peněz než ten, kdo je trochu méně známý, i přesto, že třeba hrajou úplně stejnou dobu a jsou stejně důležitý pro tu zápletku. No ale oni se dohodli, že prostě nebudou pokračovat, pokud nebudou mít všichni 1 000 000 dolarů za jednu epizodu. Takže se to potom stalo a začali vydělávat ohromné peníze. No a i přesto, že já jsem si myslel, že ten seriál točili třeba 30 let, točili ho přesně 10 a to od 22. září 1994 do 6. května 2004. Pojďme se vrátit k tomu, co mu sláva a peníze způsobily. Jak to tak bývá? Jedná se o závislost na alkoholu, lékách a drogách. Podle toho, co píše ve svojí knize, kterou vydal minulý rok, to začalo všechno v roce 1997, tedy asi 3 roky potom, co jeho sláva začala, nebo taková ta pořádná sláva začala, kde měl nehodu na vodním skútru, prostě jetski, a kvůli tomu mu lékaři na bolest předepsali Vicodin. Lék, který je známý tím, že se na něm hodně rychle buduje závislost. No a on do toho potom začal brát jiný léky, alkohol začal pít a když tohle kombinujete, tak to prostě nikdy není dobrá věc. Kvůli těmhle závislostem taky dost přibíral a hubnul a později vypovídal, že tohle byl důvod, proč on sám nemůže sledovat Friends. Jelikož on na sobě vždycky vidí, jakou má tu váhu a podle toho pozná, čím špatným se v tu dobu procházel, na čem byl třeba závislý a podobně. A je to až takový, že někdy vážil 66 kg. Já se kouknu, jak je vysoký, ale podle mě je docela vysoký. Ano, má 183 cm, takže 66 kg je fakt málo. Tohle všechno mu strašně ničilo organismus a já bych tady mohl být několik hodin a jenom mám mluvit o tom, co se mu všechno stalo, čím si prošel kvůli tomu. Je to fakt hrozný. Měl hodně zdravotních problémů, vyšší desítky operací, to tělo se hodně zničil. A dokonce se jednou stalo to, že byl 2 týdny v komatu, protože mu myslím selhal nějaký orgán a doktoři jeho rodině řekli, že má 2% na to, že se z toho dostane, že se prostě vůbec probudí. 2% na přežití měl, ale on se probudil. A podobných situací měl v životě hodně. On sám vypovídal, že byl strašně mockrát, strašně malý kousek od smrti. Sorry, jestli zním nějak jinak, ale jsem trochu nakazený z klimatizace, protože nechápu, proč v letadle vždycky tak strašně moc přepálej. Jako já chápu, že tam nemůže být teplo a že ten vzduch musí nějak klimatizovat, ale proč to tak hrozně
dělají studený. Z drog a všeho podobného jsem nakonec dostal. Měl hodně období, kdy potom do toho zase spadnul, ale myslím si, že minulý rok v nějakém rozhovoru říkal, že už je 18 měsíců úplně čistý. Taky udělalo hodně pro komunitu lidí, kteří se léží z různých závislostí. Nejenže za ně různě loboval, ale zároveň i třeba ze svého jednoho domu udělal centrum pro lidi, kteří se snaží být střízliví, hodně o tom mluvil a celkově tady to téma strašně moc posunul. Fakt pomohl tisícům lidí. Pojďme se podívat na to, jak jeho smrt proběhla. Co se mu ten den vlastně stalo? Jsme teda ve 28. říjnu 2023. Dopoledne šel hrát takzvaný pickleball, což je něco jako tenis, akorát to hraje na mnohem menším kurtíku a hraje to s takovýma jako plácačkama, myslím si, že dřevěnejma, a ten míček je strašně lehkej. Takže to hrál asi 2 hodiny a potom řekl svému asistentovi, ať za něj oběhá nějaký kolečka. Myslím si, že chtěl vyzvednout nový iPhone 15 a zároveň chtěl koupit dioptrický brýle a možná ještě chtěl něco jiného nakoupit a prostě vyřešit. Takže poslal svého asistenta z domu a šel do vířivky. Tuhle vířivku měl samozřejmě teda doma, kde měl prostě na zahradě bazén a vedle toho takovou oddělenou část s vířivkou, kde byla hodně teplá voda. No a když se tenhle asistent, který odešel mezi 1. a 2. hodinou odpoledne okolo 4. hodiny vrátil, Matthew Perry byl ve vířivce bez jakýchkoliv známek života. Samozřejmě, že zavolal záchranku a přijala i policie, ale už mu nebylo pomoci. Policie taky samozřejmě okamžitě prohledala dům a nenašla tam žádný nelegální drogy nebo jakýkoliv věci, které by naznačovaly tomu, že jeho smrt byla někým zaviněná. Nenašli tam prostě jakoby nic podezřelého. Jediné, co našli, byly nějaký léky na předpis, a to antidepresiva a léky proti úzkostem. Záchranáři se domnívají, že příčina smrti bylo utopení, ale pitva to nepotvrdila, ale zároveň ani nevyvrátila. Prostě ty výsledky přišly tak nějak jako mezi, ale na podrobnější detaily z pitvy musíme počkat ještě několik měsíců, aby jsme třeba zjistili, jestli měl ještě v těle nějaký jiný látky. Na místo činu taky samozřejmě okamžitě přijeli paparazzi a média a například točili jeho rodiče, co se to samozřejmě v tu chvíli dozvěděli, stejně jako celý svět. Bylo to fakt jako nechutný, jak na ně prostě mířili kamerou, když reálně ty rodiče se před několika maximálně hodinama dozvěděli to, že jejich syn zemřel a byli před jeho domem, kde se to stalo. Den předtím, než Matthew umřel, byl taky viděn s neznámou ženou, která původně nechtěla odhalit svou identitu, když ty zprávy o jeho úmrtí vypukly, protože nechtěla, aby se vědělo, že ona byla ten poslední člověk, s kterým on mluvil, nebo minimálně jeden z posledních. Teďka se ale odhalila a jedná se o Athenu Crosby a říká teda, že byl Matthew strašně pozitivní, strašně energický a vůbec nevypadal jako někdo, kdyby měl druhý den umřít. Samozřejmě se o té smrti začalo okamžitě spekulovat, protože je to prostě docela podivný, když poměrně zdravý člověk, který mu není moc, bylo mu 54, se utopí v vířivce, která má maximálně metr hloubku. Je to fakt divný. Teorie o tom, co se mu teda přesně stalo, co tu smrt způsobil, si řekneme za chvilku. Teďka se ale podíváme na jeho Instagram, který je předmětem té úplně největší diskuze ohledně jeho smrti, protože jeho poslední příspěvky jsou opravdu zvláštní. Fakt hodně. Tady máme jeho Instagram a když se na ně podíváte, tak posledních 9 fotek je takových hodně osobních. Jsou to prostě fotky, který vzal a vyfotil na mobil a postnul je tam, jako by to třeba udělal normální jako člověk, který není známý. Když se podíváte na fotky, co jsou předtím, tak to jsou takový hodně jako celebritovský fotky, dejme tomu, že tam prostě něco propaguje. Jsou to fotky od různých fotografů, tady byl na nějakém rozhovoru, tohle taky vyfotil nějaký fotograf, tady máme screenshot z něčeho, fotka z nějaký debaty, fotka z Friends. Prostě když se na to podíváte, je to totálně jiný než potom těch posledních 9 příspěvků. První z těch 9 byl 11. října, což je dlouhá doba potom, co byl ten minulý, který byl 18. dubna. On vlastně předtím postoval strašně málo. Ten, co byl předtím, je 15. prosince minulý rok. Ale tenhle příspěvek je z 11. října. To znamená, že těch dalších 9 příspěvků postnul v pár dnech, na rozdíl od toho, kdy předtím postoval třeba 2 posty za rok. Tady teda znovu vidíme jeho tátu, který byl nedávno na tom videu s těch paparazzi hrozným. Další post už je jeden z těch divnějších. Vidíme tam jeho strop a potom tam jsou 3 obrazovky a na těch všech je Batman. A napsal tam, nikdo se nemusí strachovat, dneska budu hlídat ulice, nebo něco takového by to bylo v překladu. No a potom přijde blíž k tomu stropu a vidíme tam takzvaný Bat Signal, což je z Batmana, kde tohle, když se objeví na nebi, tak Batman ví, že má někomu jít pomoct. Potom tady znovu vidíme ten Bat Signal a je tam u toho popisek, zpěte všichni dobře, dneska zase něco ve stylu hlídám město. A teďka se tam už i podepsal a tentokrát jako Batman,
což je slovní hříčka Matthew a Batman. Na dalším postu máme znova ten bat signal. A tentokrát je to na nějaký tabuli a je na tom ještě vyloženě potom napsaný Batman plays pickleball, neboli Batman hraje pickleball, což ano, je ten podivný sport podobný tenisu a pingpongu, který on hrál pár hodin před jeho smrtí. U toho je popisek WTF. No a už teďka se můžeme začít koukat na komentáře, protože tady se už začaly hromadit ty o tom, že je s ním něco špatně. Jak vidíte, většina těch komentářů jsou starší než novinka o tom, že zemřel. A lidi se tady o něj už hodně strachovali. On tam teda potom dokonce napsal i popisek druhej do komentářů, kam napsal Rest easy, I'm on a tall building. Buďte v pohodě, jsem na vysoké budově, ale zároveň rest easy je docela podobný rest in peace. Odpočívej v pokoji a I'm on a tall building je podle lidí něco spojeného se sebe vraždou, protože hodně lidí samozřejmě ukončí svůj život tím, že je na vysoké budově a skočí dolů. Je to dost podivný, zase vemte si, že on nepostuje reálně nic takovýhleho a najednou v pár dnech před jeho smrtí začne postovat milion těchhletech kryptických postů. Lidi se opravdu myslí, že tohle to byl nějaký call o pomoc. Další post je jeden z nejdivnějších. On položí na pravděpodobně kuchyňskou linku 3 mražený hrozny a napsal tam: tohle je, co jsem měl dneska k jídlu. Jsem Batman. Pokud to je jediný směl k jídlu, tak to je dost divný, protože jak může někomu stačit tohle to za celý den. Další post je vyloženě bad signal vyřezaný do dýně a napsal tam: víš, co tím myslím? Zase lidi to spojují s tím, že ten bad signal je to jeho volání o pomoc, protože tak se vlastně přivolává ten Batman, který vám pomůže v tom komiksu. A lidi si myslí, že ta fotka vlastně je teda to volání o pomoc a ten popisek pod tím je jako: víš, co tím myslím, kde se ptá on těch lidí, jestli chápou to jeho volání o pomoc. Snad chápete teďka vy mě. Zase komentář, který je díl než týden starý, ještě když on žil, a Tracy Rowland napsala: potřebuješ od nás nějakou pomoc? Je tohle tvůj signál? Další příspěvek je video měsíce, kde píše: chápeš, co se ti snažím říct? Nebo chápete, co se vám snažím říct? Otazník, znovu: jsem Batman. OK, znova nějaká kryptická zpráva. Komentář, který je zase starší než jeden týden, je od Jamieho a píše: seš v pohodě? Potřebuješ poslat pomoc? No a teďka pojďme na úplně poslední příspěvek, který on předal před svojí smrtí, kde je ve vířivce. Ano, tohle je ta přesná vířivka, ve který zemřel. Nebo pravděpodobně. Vypadá to jako úplně ta stejná, kterou má doma, kde se to všechno stalo. Na fotce je znova ten měsíc, což je věc, která je docela spojená s Batmanem. Prostě noční obloha je spojená s Batmanem. A je tam napsaný: oh, tak teplá voda dělá fakt dobře. A znovu píše: jsem Batman. Je to fakt skvělé, že zrovna ta poslední fotka je na místě, kde zemřel. No a v komentářích jsou samozřejmě jenom lidi, kteří píšou, jak jim to strašně ublížilo. Ještě je takový jedno divný spojení. A toto, že stejně jako poslední post na Instagramu byl tam, kde on zemřel, tak poslední kapitola v té jeho knize je právě nazvaná Batman. Chtěl nám on tím říct, že ta jeho poslední kapitola v jeho životě bude jakoby ta batmanská kapitola a tu batmanskou kapitolu právě jakoby propagoval těch posledních asi 10 dní skrz ten Instagram. On Batmana strašně moc miloval, to se o něm prostě vědělo. Tak co když před tou svojí smrtí si chtěl ještě trochu prožít jakoby ten batmanský život a proto o sobě říkal, že je Batman. Svojí smrt taky předpověděl několikrát ve Friends. Pravděpodobně toho bylo ještě víc, ale momentálně víme o dvou případech a jeden je to, kde řekl něco ve stylu, že stejně zemře ze všech jako první. A po druhý to bylo tak, že Courtney Cox, která je jeho manželka v tom seriálu, ho nazvala něco jako topícím se blbounem. Pojďme se teda podívat na konspirační teorie. Ta první je samozřejmě o tom, že tohle všechno bylo naplánovaný jim samotným, že to byla sebe nežitost. K tomu teda hodně napovídají právě tyhle indicie. A zároveň ale nikdo moc neví, jak by to vlastně udělal. Taky mě napadlo, že by třeba mohl naschvál jako se pouchnout do hlavy, ale to by všichni už věděli, protože samozřejmě jeho tělo bylo hodně dobře prozkoumaný. Druhá teorie je o tom, že za to jednoduše mohli drogy, protože víme, že on s ním měl velký problém. A co když si je znovu dal a prostě do té vířivky šel, aby to tam ukončil? A nebo třeba neplánoval svůj život ukončit, ale prostě to omylem přehnal a byla to jedna velká nehoda. Třetí teorie, která je ale strašně nepravděpodobná, je, že to byla VR a ŽDA. Nemáme o tom ale žádný důkazy, takže tohle to v podstatě můžeme úplně vyřadit. No a ta čtvrtá teorie, o které se mluví úplně nejvíc, je ta, že se jednalo o přirozenou smrt. Zní to asi docela divně, že by v 54 někdo umřel přirozeně, ale vzhledem k tomu, co se jeho tělo muselo prožít za jeho život, by to mohlo být možný. Možná prostě ta výřivka byla moc horká, byl třeba unavený
zraněný z toho pickleballu a jelikož ty jeho orgány prostě už nebyly tak silný, jako by normálně měly v 54 letech být, měl třeba zástavu srdce. No a tady ta celá kombinace výřivky, vedra, únavy a zástavy srdce by ho samozřejmě mohla jednoduše usmrtit. Mohl mít třeba infarkt nebo selhání nějakých jiných orgánů. Zajímavá věc je taky to, že on sám před svojí smrtí řekl, že jakmile se to stane, jakmile umře, tak nechce, aby ta první věc, o který budou lidi mluvit, byly Friends. Chtěl, aby se jako první mluvilo o tom, kolika lidem on pomohl. A proto mě napadlo takový spojení s tím Batmanem, kde vlastně Batman je jakoby známý tím, že pomáhal lidem, kteří to potřebovali, i přesto, že on sám měl hodně svých problémů, stejně jako to dělal Matthew. No a co když se teďka stal tím Batmanem a propagoval toho Batmana, aby vlastně ta první věc, o který se mluvilo, když zemře, byl ten Batman, tím pádem ne Friends, a tak se teďka vlastně mluví o tom Batmanovi, a i když to není přímo ta jeho pomoc těm lidem, tak ten Batman pomáhal těm lidem a on byl Batman, takže jakoby taky pomáhal těm lidem. Dává to smysl, to by teda ale potom zase značilo, že se jedná o sebe nežití. Žádný herec z Friends se teda zatím vůbec neozval, což já asi chápu. Ono je vždycky strašně moc tlaku na známý osobnosti, aby se okamžitě vyjádřili úplně ke všemu, co se stalo, ale tohle to je tak těžká věc, když vám zemře prostě nejlepší kamarád, že úplně totálně chápu, že potřebují týdny na to, aby se s ním vypořádali, než něco řeknou. A úplně chápu, že to ještě nechtějí zhoršovat tím, že musí přemýšlet nad tím, jak se správně mediálně vyjádřit, aby tím nikoho neurazili, aby řekli všechno správně, aby tam nebyla žádná chyba a podobně. Teď, když video edituju, jsem zjistil, že už proběhl pohřeb. Byl na něm všichni jeho kamarádi, taky tam byl jeho otec, jeho matka a byl to poměrně malej obřad, kam se ale zase z nějakého důvodu dostali paparazzi, nebo minimálně byli někde jako nahoře a fotili to ze zhora. Nevím, kde byli. Taky byla na jeho počest založena nadace, která pomáhá lidem se závislostma a myslím si, že na to budou jeho peníze, které teďka po něm zbyly, nebo minimálně nějaká část z toho, ale není to potvrzený. Každopádně je to prostě přesně to, co on by chtěl. Napište mi, co se o tom všem myslíte vy a uvidíme se u příštího, snad už trochu veselějšího videa. Zatím čau!